Dámy a pánové, dnes bych vás chtěl přivítat na opravdu, ale opravdu nádherné místě. Ta příroda je tady neskutečná. Vítejte ve Strání, malebné obci v chráněné krajinné oblasti Bílé Karpaty poblíž hranic se Slovenskem. Dnes mám pro vás rodinný dům, který je určen k rekonstrukci. Pojďme se na něj podívat. Dámy a pánové, tento dům může být právě váš. Jmenuji se Jiří Jakl a společně najdeme cestu k vašemu vysněnému bydlení.